Vítám u prvního videa na hru Tankio. Je to vlastně Diep.io na Android. A uvidíme, jak nám to bude. Mám tady na začátku taktika, vždycky snažím se najít ty největší a když mám malé poškození, tak začínám s tamhle s tím zeleným, přesně tím. Si to trvá dlouho, ale pak ty levely jsou z toho rychlejc. Přidáme to poškození a podíváme se tady. Tady je trošku zničený. Vezmeme tohle. Pojď. A nesmíme se teď zapojit do nějaký bitvy větší, aby nám to... Aby jsme neumřeli. Máme level 10. Dáme Twins. Tak přidáme zbytek skoro celý damage. A už máme damage pool. Teď by se nemohli zapojit, protože to má víc než my. Tady je to nějaký vysekaný. No. Jo, tady je žlutý, dobrý level, tamhle jsou zelený, jo, tady jich je spousta. Vezmeme ty zelený a tady na nás asi, jo, a je dole. Vezmeme tady to zelený. Pojď. Tak a je dole zelený a jinak ty jména jsou tady trošku, no, divný. Tak další, mám level 16, my přidáme tohle, to se vyplatí a teď dá se přijít ničit. Dobrý. Tohle je špatný. Máme dost málo životů. Tak když teď prosekám, tak si dáme další. To pak jde rychlejc. Dost. Tak můj rekord je asi 550 000. Ale pak mě to přestalo bavit, takže jsem se nechal zabít. Tak tady máme nějakýho... Tak pojď, tak. Ještě jednu ránu, je dole. Děláme životy, teda rychlost. A teď to je dost rychlejc. Tak teď půjdeme do životů. Tak tady se pokusíme zničit Pinsko. Ten má, ale ten má snajpera. Teda spíš, snajpera dá se říct, že jo. Tak pojď dole. Tak, krásně, teď jdeme do životů. Tady máme Sivir. A ta nás asi ale tady vyklep... Ne. Pojď, umři rychleji než já. Umři, jo, je dole. A tady máme ještě Warwicka. Pojď Warwicku, pojď, jo, je dole. Vezmeme si tohle. Perfektní. Přidáme život, samozřejmě. Tamhle se pokusíme udělat něco z tady. Ano, je dole. Už jsme druhý na celé té obůdce. Docela dobrý. Teda na celém serveru dá se říct. Dáme nějaký Skullbone. Tam má 42 000, tyjo. Máme 30 31. 32, se nám chybí 10 000 na něj. Teď nikoho zničíme a bude to někdo někde tady. Tady je jeden týpek a ten je dole. 39 000 a tam je druhý někde vejš. 42 000 máme, 43 000, už jenom 1000 a jsme stejně na tom jako on. Pojď, jo. Pojď. A trefím. Jo, a je dole. A jsme první. Perfekt.
Dobrý, přidáme si život. No, už bych to mohl teoreticky ukončit, už jsme pro ní. Dám tam si cíl udělat 200 000, řekněme. By mohlo stačit. 200 000 životy na max máme. A tady nám někdo střílí, takže se to budeme podívat. Tamhle, hele. Ten má 43 000, ten je taky, ale ten je třetí. Už není. Byl třetí. Teď tady máme nějakýho, jo, Morganu. Pojď. A tamhle máme Fioru, hele, Fiora je dole. Morgana je dole. Tady máme nějaký ty vlastně. Dobrý, 80 000. Jsme se odpoutali od nich docela. Když tady trefíme Seinheimer, do nás docela jde. Už nejde. Tady tohle. Tak. Ale Madagaskar. Trefíme. Au. Pojď. A dole. A tady máme zase Madagaskar. To docela rychle vrátil, no. Další obranu. Já nevím, co to je. Tady máme. Ten je snad 60 000 na tom ještě. A ani nebude, protože ho teď rozbiju. A je dole. Budu dál. Tady. Když se nějak bojuje hodně a tady se všude bojuje. Pojď. To je Nocturne. To by nemělo být vidět, ale to je fakt. Dobrý, je dole. Máme další cíle. Aha, tady, hele. Jeden je dole. Pak nějaký Snake. Umři, jo, a je dole. Ale ona je tady. A tady je zase tenhle ten stejný. A je dole. Žiju teda obranu. Tady zkusíme sundat Leona je dole. A teď co? Já si vezmu tohle, jsem si nikdy nepřidal, tak to zkusím aspoň. No. Dobrý, jeden je dole. Tady Venezuela do nás celé kropí, narazíme dole. Za náma je taky. A teď na docela dochází životy. Ale zatím je to celkem v pohodě, dokud ještě zvládne nikoho zničit. Ano, teď tady toho mistra Steve. Dobrá, nevím, jak to chtěl číst. Steve, jo. Tě zabiju. Pojď ty parchante. Tady se ještě přidal Albánie. A ten stříl pomalejc než já, takže je to v pohodě. Steve. Mě zabije Steve. Ty parchante. Ne, nezabiješ mě. Ne, on mě zabije. To ne. Umři. Steve, dobrý. No, ale asi stejně umřu. Protože jsem... Ne, neumřu. Se budeme někam zregenerovat a teď jsem zabil zadním kanónem jednoho týpka. Tak, ale tady, když ještě netrefím tak 3x nebo 4x, tak jsem dobrý. Zbývá 5000. Tady můžu No, počkáme na nějakou regeneraci. Přidáme si tohle. Dobrý. Já věřím, že tam může normálně vlítnout bez tak už doma dosáhneme toho, co a už jsme dosáhli. Přesáhli jsme o 5000. A teď se zapojíme do nějaký bitky pořádný.
Tak tady někdo nikde ne. Přestanu střílet. Tady je bitka, hele, tady jsou dva. Prostě budeme hrát, dokud mě nezničí. Kašlu na něho. Aj, umři. To je ten Skullbone, ten byl předtím první. Dobrý. Teď se střílí docela všude možně, takže ubránit to tady je docela hardcore. A nás zabije asi Zilean, ty vole. Vypadá to tak, no. Ne, já chci být zabitý od Ziliana. Od kohokoliv, ale od Ziliana ne. Dobrý, tak když jsme Zilianovi. Co tady? Někde něco? Tady, hele. Bum. Umři, je dobré. Další Irák. Irák je dole. Další dole. A teď tady nás asi zabije Cassiopeia, což bych celkem vybral. Dobrý. A teď jsem se nestihl bránit. Rychle moc. Umři, Cassi. A ona zmizela? What? Ne, tady je. Jo, že tady nikde. Tady je Cassiopeia. Jo, vole. Co nám to jde? Tady taky jsou dva. Au. No mě střelil docela dobře. Aj. A už mám jenom čtvrtku životu, ani ne. Dobrý. Pohodě. Teď se mu do toho vlít přesně. Tady Bunny Jinx. Dobrý heroj. Tak jo, kdo dál? Tady máme Andoru. A ta je dole taky. Máme level 46. Dobře. Ale tady jsou nějaký týpci. Dobrý, nedám to. Umři, ne, já mám jenom Dobře, tak tady asi skončíme, jako no. A ještě reklama na to skočí, perfektní. Takže 278 000 na první pokus, to je docela dobrý, řekl bych. No. Takže já s vámi loučím a zase u nějakého dalšího videa. Takže čus.